Hra Arní 2 je hra na Amigu. Je to hra na přání od hráče Petiu. Je to z roku 93 na jedné disketě. Takže já jsem si to asi měl spustit na 500, ale dal jsem tam 12 stovku. No, tak uvidíme. Snad to bude fungovat dobře. Čekám, že to bude něco se Schwarzeneggerem. Vypadá to tak, ale zatím ho tady nikde nevidím, jenom tam je dole nějaká hlava hranatá. To bude jenom jako asi. Takže já si můžu vybrat misi. A nic jiného? Nějaký nastavení nebo něco? Ještě kameru bych si chtěl posunout, ale uvidíme, jak to bude vypadat. Takže mise jedna jsou nějaký chemický zbraně. Továrna na chemické zbraně, potom je tady letecká základna, nebo námořní základna a zajatci v nějakém kempu. Dáme misi číslo 1. Takže máme tady nějaký, já to nebudu číst, protože to nestihnu, že jo? On mi to zmizí. Že by ne. Takže nějak, takže to zmizí. Já to věděl. Tak počkat, pauza. Posunu si kameru. A ještě bych si mohl zvětšit obraz. Na to vždycky zapomínám, protože to je až někde ve hře. A potom, když se vrátím do menu, tak ono to může být oříznutý, ale zase podle mě je důležitější ve hře vidět víc z toho obrazu, než potom v menu mít ho třeba ořízlej. No, takže asi tak. Si takhle. A když už jsem v tom, tak já to posunu sem. Tak, momentě, ještě by to chtělo trošku zvětšit nahoře dole, ale bohužel už tam nemám zvětšovátko. Moment, ještě bych to chtěl nějak vyřešit, možná. Už ho tam mám. Ještě trošku. No, to by mohlo stačit. Tak, a ještě si posunu tu kameru. Tak, teď je to úplně perfektní, teď mi to půjde nejlíp. Takže já jsem tamhle dole. A tamhle to jsou nějaký zloduši. Tak je prostě odprásknu. Ne, neodprásknu. Já už to neodpauznu. No to jenom pauznout, to už to nejde odpauznout. Mezerníkem jsem to odpauznu. Počkat, péčkem to pauznu. A mezerníkem to odpauznu. Co to je za způsoby tohleto? Divný. Ježíš, granát. Já jsem něco rozbil, to jsem ani nechtěl, já jsem si tady jenom zkoušel, co se dělá. Když rychle zmáčknu, tak střílím a když držím, tak hodím granát. Něco jsem rozmlátil, nějaký chlazení nebo co. Co je tady ta díra? Počkat, než vlezu do díry, kam asi půjde spadnout, nebo tam, kudy jsem přišel, tak se podívám tady do boudy. Tam se nepodívám, mám asi nějaký vylomený dveře, takže to je jenom tak. To počkat. Zkusím míru milovně nikoho nezabíjet a jít do díry. Zdá se, že to nejde. Tak je musím všechny pozabíjet. Tam stojí a stříje jak blbci takhle. To se mi líbí. Takový trošku taktičtější. Tak. Že nejdou všichni furt po mně. A zkusím se tam rozplác na ten šutr, se tam vystavil. Na tohle přelezu? Nepřelezu. Sakra. Nějaká zrada. Nemusím tady přes to rozbitý. Vypadá, že ne. Já tam neprolezu. Tady zakysnu na kraji hned. Tady to, je to sice jako izometrický, ale není to jako prostorový, já nemůžu tam, kde vlastně ještě bych měl moc jít. Tady je nějaká překážka, to musím nějak zničit. Jo, počkat, tady můžu rozstřílet nebo granátem zničit. Tak já rozstřílím tohle zadarmo. O, takový atomový výbuch. Jak to, že tenhle tady visí takhle mrtvej? Nemám ho okrást. A tam ty zmizely. No, jestli to bude takhle taktický, tak to je dobrý. Hele, po něm něco tam zbylo. Co je tady to? Taky nášlapný něco. To nemá zbraň. Jak tady mám jako počkat, tam mám srdce, body, srdce, jo.
Má asi nějaká životnost. Pak životy, granáty, pistole. No a něčím si musím něco měnit. Teď jsem něco sebral a já to chci to. I když on měl taky nějakou takovouhle flusačku, takže možná... Možná ne. No, radši, počká, enter. No, nic. No, uvidíme, jdu dál zatím. Co tady slyším? Tam jsou nějaký turasy granáty. Nějaký kulometčík. Jau, cože, co, co? Nechte to, musím zabít tyhle, ty jsou nebezpečnější. Já se musím natočit tak. Hezky, oba zebli okamžitě. Doufám, že jich tam... Ježíš, ono jich je tam nekonečno asi. Lezou z ty díry určitě. No jo. Tak to ne. To je blbý. Jo, tak já vám tam šoupnu granát, no, když nechcete. Tak. Au. Aha, mi asi u toho srdce ubejvá. Takový ten ukazatel. Já to neprostřelím. Jak to, že umřel, ale... Asi byl moc blízko. Jau! Jsem šlap na nějakou minu asi. A ona tam furt je. Jau! Sakra, ona je tam furt. Tak to ne, na ní nemůžu šlapat. Tohle mám teda asi ničit. Nevím, jestli to mám ničit, ale když to jde, tak to udělám. Zevní, no, asi tady nekonečno. A zkusím hodit granát do těch dveří, do toho poklopu. Jestli ho nezničím a nezacpujím kušnu. No, jenže jak to tam hodím, když tady mám takovýhle. Musím to takhle namířit. No, to jsem hodil moc daleko. Počkat, tady takhle. A tady odsaď. Hoď to! No, to asi nepůjde. Já to musím zkusit, když mě tady zabíjejí. To je důležitá věc, to je potřeba vědět. Já už nemám granáty do prčic. Hele, oni došli. Tak on jich je tam konečno, tak to je dobrý. To nemusím ničit. Jinže já už nemám granáty tady na to, abych to zničil. A tady někde byla bedna, jsem ji si rozsekal. Sakra. Ale nějaký raketometák. No co, a počkat, nejde to zničit takhle. Jde. Dobrý. Ono to na mě zareagovalo. Teď bych potřeboval ten granát, který nemám. Je to nějaký zlý? Já jsem taky zlej, ale. Ježiši Maria, jsem se zrovna koukal, jestli tady není někde nějaký čas. Přelítne mi přes hlavu vrtulník. Ještě mám... Co se tam děje? Ještě mám životnost nad polovicí. Vlastně, mina. Nějaký tank, ne? Ne. Minomet. Čekaj, tady to zničím. Zase nějaký schody dolů a nikdo z nich neleze. Tohle si tady nedovolují tady takhle střílet. Trefuju ho? Ne. Do prčice, já jsem tam vyplýtval ty granáty. No, tak co s tím? To musím nějak obejít. Budu obcházet dost blbě. Vejdu se tam, nevejdu se tam do prčic. Lékárnička, tak se mi to líbí. Zabiju. Tak. Mně upadají rakety na hlavu a mu to nevadí. Protože jsou cizí, no. Nebo nejsou cizí. No asi zase nezabiju, že jo? Já tam ani přes ten atomový výbuch nevidím. No samozřejmě, nepřestřelitelný shooter. Sebevrazy. Čekat, tudy by to taky... Šlo by to tudy. Jau, ty miny, oni jsou tak strašně vidět, že je úplně nevidím. Prčic, tohle to ne 3D, to je trošku matoucí. Nesmím se toho bát. Vystřel, pak tě zabiju. A je to. Chceš tři kůlky potřebuje, aby zhebnul. Naštěstí se nebude otáčet, toho bych mohl zabít takhle ze strany. Jo. A já mám plnou životnost, mi to dodalo hodně ta lékárnička, jak je to dobrý. A už lezou. Už lezou z těch děr. A já se tam tudy nedostanu, já musím stejně sem. Jo, já to musím takhle obejít. Aha. Tady je mina, já to moc dobře vidím. Toho minometaře potřebuji sejmout.
bránějí vlastním tělem. Tak. Někde bych potřeboval sebrat ještě ty granáty, by se hodilo. Tam je lékárna, takže tady můžu trošku riskovat. Si myslím, jestli se k ní dostanu nějak. Dostanu se tam, tak doufám, že zase přestanou vylejzat. Musím ověřit, jestli náhodou jsem tam třeba neposunul obraz dál a díky tomu přestali vylejzat, nebo jestli opravdu se mi takhle dodělal. Protože dávají mi furt body, takže kdybych bylo nekonečno, tak tady mám nekonečno bodů. Když to není na čas. To vypadá, že jsem asi posunul obraz nebo něco, protože oni lezou furt. Zkusím to do 800 bodů. Pak půjdu dál a oni přestanou, doufám. Nějaký ohýnek. To už by přestali, to už je blbý. To jsem musel udělat nějak, že jsem šel takhle dál. A oni přestali, že jsem byl dál. Teď doplním. On je za mnou skoro, to vypadá. A nebo že jsem zničil tohle a potom přestali líst. Už určitě nelezou. Sakra, a tady polezou furt. Já už jsem řval předem. Ne. Vidíš, ono se kryl? Ne, já vidím blbost. Au. Já vidím, že občas bliknu a kličnu se. A to bude asi problém, že jestli se to bude asi stupňovat. Že jsem to měl spustit na 500. Počkat, nemůžu ho zabít takhle moc? Ne, tam ho zase kraje s těma raketama někdo jiný. Sakra, tohle není moc rychlej postup, co tady vyvádím. Tak takhle ho zabiju. No dobrý. Co mě udělal rovnou. Lepní. Mě asi zabíjí, když se mě dotýká. Tady zase leží ten obušek. No to vypadá jako zbraň. Jestli já mám celou dobu nějaký samopal a střílím tady nějakou pistolkou. Takže určitě jo. Jenom si to neumím přepnout. Já jdu pryč. Tady nebudu. Ale bedna. Já asi umřu. No, oni mě zabíjejí na dotek. Granáty, jasný, dobrý. Potřeboval bych lékárnu. Trošku jsem to pohnojil. Ježiši, já myslel, že už nepolezete. Ne tak, když oni na mě šahají. Au. Už nula životu, jo. Jsem nějak umíral, ani jsem o tom nevěděl, nebo co? Tak hezky mi to šlo, až jsem chcíp. Ještě do dalších. Proč mě to chce pustit do dalších, když to ještě vůbec neumím? Jsem to nedohrál znova. Informace. Nepoužitelný. Musíš zničit nejméně 15 u závěru, aby si splnil misi. Já jsem zničil asi 4. Dobře. Takže tady zničíme u závěr. Tak. Já to... No, nezničím. Počkej, to mě se bouknu do ksichtu, ale. Předpokládám, že tohle je uzávěr. Tady odsaď jsem vylez já. No, ale že je tam nekonečno nepřátel, to mi vadí, sakra, to je škoda. Tohle to si tady vesele zničím. Sejmu ho, tohle sejmu taky. Bezpečně. No a tamhle je zbraň, raketomet, to je asi. Tady ta placka, ta mi furt přijde, to je nějaký divný. Počkej, když to pauznu, nemůžu si tady měnit něco? Nemůžu. Protože já nic nemám, ale když seberu třeba tohle. To měl by podle mě raketomet. A když to teda pauznu a v té pauze něco měnit? Ne. Ale to se mi nezdá, se určitě nějak dá měnit a já to neumím. Se budu muset podívat. Než tady, abych tady šaškoval.
Já se podívám na nějaký návod, na nějaký ovládání. Někam si to vygooglím, takže Arnie 2 Amiga Controls. Jo, tady něco vidím, ale to asi není ono. Načítá se to? Nic to nedělá. Já si počkám, já mám času dost. Vidím tady, že longplay má hodinu a půl, takže za hodinu a půl se to dá dohrát. No tohle se asi nenačte prostě, takže já jdu hledat jinam. Potřebuji nějaký návod ovládání. Tak asi nenajdu. Já bych si měl dát někam tu stránku textovou, kde jsou ty návody. Jak se mi to vždycky líbí a vždycky to musím hledat a nikdy nevím, jak se to jmenuje. GameFAQ se to jmenuje? Asi nebo jo? Asi jo. Akorát, že tam nic není. Klasický záznam v hře, kde nic není. Tak to asi ani žádný návod nemá. A je to, proč bych tam sbíral nějaký raketomet? Asi tam, protože tohle bude na dlouho. Teď asi to tam můžu takhle zobrazit, ať aspoň něco je chvíli vidět. A teď bylo asi všechno, že se dá stahovat hra nebo longplay. No tady jsem byl, tady nic není. Popis. Uzi. No. Otázky, odpovědi, nic. Cheaty, tam něco bylo. Jsou control. To se asi nedozvím. Tady by něco mohlo být. Manuál samozřejmě chybí, no. Jediný, co potřebuju. Poznámky, kdo to distribuoval, to opravdu potřebuji vědět. Tak Wikipedii bych mohl zkusit. Amiga a Wiki. Arní 2 vůbec jako on nevypadá teda. Pochybuju, že by to se jmenovalo Arní jenom tak. Nechtělo to nalákat na ten na... A? Arnold? Není licencovaný a není založený na žádném filmu. Ale jmenuje se to naschvál tak, aby mě to nalákalo. Tak jako... Tady asi ovládání nebude. Nepřátelé na každém levelu mají rifle. Správně. Ne, že mají kalhoty. Minomety, raketomety. Většina jich stojí. A nehybou se. Lezou z děr. To všechno víme. Zničit. Máme granáty omezený. Některý mrtvoly vyhodějí silný zbraně. A extra životy a lékárničky. No, ale jak si je vemu? Nebo prostě, že jsem si to vzal tak, že mám silnější střely. To je blbolo, když tam mám furt tu pistolku, jo? No tak... No, o tom se prostě tady nedá nikde nic dozvědět. A tady to je jako nejlepší... Nějaký nejvzhled. Stránka o Amiga hrách, aby tady byly manuály, který zrovna chci, aby tady bylo zrovna to, co chci, to ne. To je všechno, co chtějí všichni ostatní. Magazíny. Já na to budu muset přijít sám, ale na to nepřijdu, jo. Externí odkazy. Wikipedie, tam jsem teďka byl. No, to je tato blbá stránka. Uvl. Neznám. Hodně informací tady je, ano. Moby Games, tam nebude nic, že jo, to je. Něco tady je.
Manuál to asi nebude. To bude tak jednoduchý, že to nikde není napsaný totiž. To bude ono. To je 64 verze. Jestli se to náhodou nemění kontrolem třeba, kterým já střílím normálně. To je blbost. To tady píše úplně to samé, to všichni kopčejí jeden od druhého. Na co bych se ještě... Ještě něco jsem chtěl vyzkoušet, jo, video. No, takže se podíváme na video. Čekat, to tady už bude vygooglený. Z toho nebude, no, ne, proč. Historie mě nezajímá, tohle nechci. Tak si dáme Arnie 2, Amiga. Tak, podívám se tady na začátek, jak tam seberu tu zbraň. On ji tam taky sebere. Máme roztažený obraz. Zabije tohohle. Sebere mu tu zbraň. Tak. A nějak si ji přepne. Jestli to pauzne. A prtvím. Jestli to pauznul nebo ne. A přesně si změnil tu zbraň. No. Takže zase nic nevím. Takže na to musím prostě přijít. Zapnu si tady obraz, abych to viděl. Čím by se mohla měnit sakra zbraň? To pauzování je nějaký divný. Tak zkusím klasickou taktiku pomačkat celou klávesnici. Furt ještě žiju, furt se to neseklo. Kdybych to náhodou něčím pauznul, abych tady neskoušel klávesnici zbytečně. Protože za chvíli dojedu na písmeno P. Jako třeba I, O, P, tak. Jestli to je nějaká kombinace, jako drž první tlačítko a dej někam nebo něco. Takže nic. Zkusím Fka. Nic. No, tak už mi tady toho moc nezbývá. Ježišmarja. Mezerník. Co to má znamenat, když to doteď nešlo? Já tady hodinu googlím zmáčknutí mezerníku. Je tohle to možné? Jak je to možné? To není možné přece. Teď to tady mám náhraní. Dobře, jdeme dál. Prostě se zmáčkne mezerník. Prostě, že to 4 hodiny předtím nešlo. Nevadí. Počkáme, mě taky vyzkoušet, co to dělá, že jo? Než někam se pustím. Střílí to rychlejš. Víc kulek za sebou. Jau. Zabijeme. Obejdeme. Jsou granáty, ty bych asi mohl ještě zničit. Co jsem předtím ale nesebral, jo? Ne, já jsem nechtěl hodit granát. Jsem chtěl držet, že budu střílet a ono to hází granát. Mina. Tady je pokosím. My to přesně říkám, že to je úplně jednoduchý, že to proto to nikde nepíšou. Ale jako, teď jsem tam měl zase ten kas na sobě. To bude určitě tím, že je to zagličovaný, tak mi celou dobu nefungoval mezerník. Sakra, já to budu muset spustit na pětikuli. Já stejně chcípnu za chvíli. Takže tam přehodím tu pětikuli, protože ten glitch se mi nelíbí teda. A tu rifli budu mít furt. No, nemám omezený náboje. Prčic, nezasekávej se tady, tady. Střelej dozad klidně. A jdu pryč. Nebudu. Vrtulník, já? Ty parchanty, ty chceš prostě umřít. A oni lezou další. Mi neříkejte, že lezou ještě tam z té díry. Asi jo. A jdu pryč. Teď už tam nepolezou. A já tady dodělám. Jsou tam jenom tři. Jsou tam jenom... Polezou. Hodí granát asi. Potřeba nějak slyšet, že mě to zabíjí. Au. Počká, si dám trošku nahlas. Přijde, no už mám si pistolku. No, lékárnička brzo teda.
A to byla jenom taková zkušební hra tohleto teď. Jau. Jo, takhle, mina mi sebere celý život, proto jsem měl 0 životů. No jo, tak to je dobrý. Tak teď už to dává smysl. Prásková klec srbácky. Co ty tady běháš furt, neotravuj, umři. Tak, chaoticky tady běhá, zbytečně. Prčic. Aspoň zjistíme, jestli mi to boukne do ksichtu. Neboukne, to je dobrý. A tamhle oni se rojejí, to se mi nelíbí. Já jsem si asi nevzal ty granáty, že? To možný. Musím se jít bát. Ta pistolka vůbec nestřílí, to nemůžu tam šlapat na miny a ztrácet rifle. A jdu pryč, já tady nebudu. Teď si mám lékárničku. Jsem se vyhnul ty kůlce. Au, teď už ne. Au, tak tohle mě ožehlo. Jak to, že tamhle ten uzávěr, co rozbiju, mě neožehne a obyčejná prkená zábrana mě ožehne. A, sejmul jsem ho. Že rifle mít nebudu, protože teďka umřu. Mám nula, teď bych potřeboval spíš lékárnu. Já tam vlezu, já tam nechci líst. Ne, to si nechci brát, protože umřu. Chci střelit krásně dozad a zase se tam nenamířím. Au, tak střelil on mě dozad. No, nula, si to musím vzít. Uzi, to je něco jinýho. Ježíš, mi to padá na hlavu. Mina. Zabít dozad, tak. Tamhle bedna, ale to budou granáty, že jo? Už se nedozvím. No, zase cusátko. Tady byly granáty, to vím. Tak, se to nemůžu trefit. Granáty. Nešahej na mě aspoň. Čekat, tam bych mohl chodit. No, tam jsem přesně nechtěl. Jsem chtěl takhle. Nevím, kam to dopadlo, jo, sejmu se mě. Je tohle velice výbušná zábrana, tak... Jsem měl bacha. Oni lezou tamhle ze zhora někde, ze zdola, ze všech stran lezou. Šáhají na mě hlavně. A to musím jít, nechat si střelit nějaký rakety do hlavy. Já jdu v něm! Ale to vypadalo, že na mě nešáhal, že? To jenom, že když ve mě střílí, no nevím, nemůžu to teďka testovat. Tamhle je mrtvej uzávěr. Sakra, se tady zasekávám. Tak, kolik mám životnosti? Málo. Tady je uzávěr, zničíme, nezničíme. Myslím zničit i na tom žebříku, to je aspoň dobrý. Sakra, nemůžu trefit v závěr. Ale nechci ho tady nechávat vylejzat. No tak v závěr je mrtvej, mohlo by mi to tady někde psát, kolik jich ještě potřeba. Nejdu nahoru někam zpátky. Kam to jdu? Ne, jdu dál, jinam to jít nejde. Už jsem tady zase seklej. Miny tady polezou v závěr. Zničím. Nula životů, sakra, nula životnosti, to není dobrý. To nejsou dobrý vyhlídky. Au. No, jak se mě sakra zabít. Ale teď už vím, jak na to. Akorát těch nekonečno nepřátel je tam problém. To je škoda. Puste mě na to. 15, jo, do jich mám, kde. To jsem nebyl ani v půlce. Tak, proč nešlo přepínat ty zbraně? Jsem to prostě... Musím nezmáčku opravdu mezernit, jo. To možný. Mě tam rozčiluje to, jak blikám. Já to musím spustit znova. Protože to teda ne. Amiga 500. Spustit znova. Teď to bude... Vsadím se, že teď už tam nebude blikat ta postava.
bych tam mohl nastavit rychlejší zachytávání toho obrazu. Aby to netrvalo tak dlouho, než se to objeví. No, tady je ten obraz moc velký, nevadí, a tady už bude v pohodě. Bude v pohodě a hlavně nebudu blikat, jestli budu blikat furt dál. Je to nějaký pomalejší opravdu, se mi zdá. A nebo poprvé se to načítá díl. Dělá to něco? Tak. Ježiš. Jsi nějaký pomalejší, se mi zdá? Nebo se mi to opravdu zdá? Co mi asi zdá? Nebo ne? Se mi zdá, že se mi to nezdá. Nevím. Zdá se mi, že jsem nějaký pomalejší. Ale spíš se mi zdá, že to nestíhá. Že to tak nebylo zamýšlený. No, teď jsem normálně rychlej. Ale to budu mít výhodu, možná, doufám. A každopádně nebudu blikat určitě. No, aby to určitě ještě možná šlo nastavit tak, že to bude na té Amize 1200 a nebude to blikat, ale to bych si musel experimentovat. Tak, máme rifly. To zasekávání je trošku nepříjemný. Já jsem tady teďka zaseklej do trubky. Nebo co to je? Asi trubka. A když jdu teďka šikmo nahoru, tak on nejde. Musím jít prostě zpátky a pak šikmo. A nebo o kousek nahoru. Nahoru a pak jít. Nekloužu po té zdi. Šoupneme granátek. Vyřešeno. Jo, teď se to zpomaluje. No. Ale to mi nevadí. Já můžu střílet přes zeď, jo. Aha, přes tuhle, ne, jenom přes šikmou. To je spíš nějaká, co to bylo? Nějaká chyba. Prošel přes trubku. No, to je asi druhý uzávěr, kdybych to počítal. To asi nemá smysl. Radši se budu soustředit na hru. Nešlapat na miny, se budu hlavně soustředit, než na nějaký počítání. Ustřelených těch. Zabiju. Stej zasek, tak... Co je? Mně se to seklo. Mně to spadlo. Ne. Proč? Já si nezahraju. Tak moment. To, ne, oni si mysleli, že na mě vyzrajou, ale to teda ne. Já to takhle přepnu. Nechám tam 500 a teď to bude tak kompatibilní. Že to, sice se to bude díl načítat. Bude to takový, že to nespadne ani kdyby chtělo. A ještě než se to načte, tak já si tady zapnu to rychlejší zobrazování v obrazu. Aby tam hodinu po spuštění nebyla tma. Asi to tady nezapnu, sakra. Jo, zapnu. Tady je normální rychlost, tak já si dám... Fast. Ještě je tam rychlejší to. Bude stačit. Ty a lidi. Tak. Takže jdu na to. A ještě mám vyzkoušet další tři mise. Tady chtějí jako vyřadit na té první, ale to se jim nepovede. Jako možná ji nedám. Ale žádný sekání a padání nebude. Načítá a přemýšlí, takže to je v pohodě. Produkuje to nějaký smrtelný plyn pro chemické rakety. Teď je to zpomalený, protože tady to hodně lítá. Hodně to... Já jsem měl kaz? Pane bože. Já nechci mít kazy. To se určitě nepřekouk. No. Ale to je výhoda, když se to zpomaluje. Prostě to není tak hezký, no, ale... No, zkusím to, uvidím to. Mám víc času. Přepneme, tady se to trošku zrychlí. Tady hodíme
granát. Granáta. Zebly. Tyhle se tady progličujou trošku, možná je tady trošku pokropím. Aby prořídly. Tak. Tady je mina. Tři životy. Musím ztrácet trapně životy. To možná není těžký, když mám všechny životy, ale když tady šlápnu dvakrát na minu, tak pak to těžký je. No. Parchant. Musel mě kuchnout. Zničený. Bych potřeboval. Au, jsem se tam zasek. No, je to i otočný. Tohle ta věž. Tady všechny pokosím. Oni mě taky trošku. A rychle pryč. Aby už ze zdola nelezli. Tak, tamhle hodím granát. Já nehážu. Kam ho to hodil, sakra? Takhle jsem to chtěl hodit. No, tak to je taky blbě. Tak asi sem dojdu a prostě vás tady popravím. Tak, ještě tady lékárnička, kterou si tady teda ještě chvíli nechám. Ne! Když tady jsou miny, musím dát bacha na všechno. A to zase přehodím, že jo, když tam hodím granát. Ne, přesně na hlavu, dobře. Tak ještě kolik mám, půlku životnosti skoro, takže já, tady je to totiž složitý, takže... Třeba být namířený šikmo. Co je? Tak teď se mi to zglíčuje na pětistovce, když to mám takhle pěkně udělané. Tak proč? A když mi to hlavně dobře jde takhle teďka. Já nechci to spouštět teď znova. Do prčic. A co kdybych se tady nějak takhle jako procpal a zabil je přes ty trubky? A když to pauznu a odpauznu, tak to nepomůže. A ono to taky může být tou verzí hry, kterou mám, protože tam bylo několik verzí. Jsem vzal hned tu první, která by měla být nejlepší bez... No, nevím, nemusí být nejlepší, ale nemá tam žádnou nesmrtelnost a podobně. Tudy se asi neprocpu. Tady ten kamínek nepřelezu. Čiče, bych ho potřeboval tak krásně tady odsaď sejmout, ale já to ani nepřestřelím. A tady bych to někde měl přestřelit, ne? Třeba takhle. No, takhle to přestřelím, ale to je na port. A nebo tady ze spoda. Tady vypenšlím zbytečně složitý věci. No, že to tam zase nedoletí. Tady chodím okolo miny, jakoby nic. A teď jsme všichni žlutý. Hezky jsem si mohl. Ještě glitchuju do toho, že jsem žlutej a ještě jsem glitchnul. Se. No není to tím, když mě něco zraní, že glitchnu, že to je jako ukazatel, že mě to zabíjí. No to nechci hrát v této grafice do prčic. A zrovna, když mi to tak jde, já to nechci ani přerušit. Nebo jako, že mi to jde. Tam někdo kouká, já tomu to dobře vidím. Už žiju. Něco leží, asi lékárna. Když mám zrovna plno, ani lékárny nepotřebuju. No prčic, mi to trefil do hlavy, jsem myslel, že mi to vyjde. Ne, tam byla mina, málem jsem jí. Tak teď už se mi to seklo, úplně teda. Zrovna, jo, on to rovnou spadlo, aha. No to dělá věci už za mě, jo. Abych to nemusel vypínat. No tak já tam dám teda tu 12-stovku, jo. Dejte mi myš. Na tý to fungovalo. Dáme si 12-stovku, nechám tam tu vyšší kompatibilitu. Ale tam se mi to nebude zpomalovat, sakra. To bude těžší. Jsem chtěl využít nedokonalosti, nevýkonu. No a teď to budu muset poctivě hrát. No takže. Doufám, že se mi to bude dařit.
jako teď. Takže už se smířím s tím, nebo já můžu spustit i tu jinou verzi. Ta třeba glitchovat nebude. Ale zase to není takový problém, když jenom občas probliknu. Jestli se to nebude zhoršovat. A hlavně, aby to nepadalo. Tak. No, teďka je to všechno krásně plynulý. A už jsem glitchnul. Aspoň jednu misi, že bych dohrál. Pak bych mohl zkusit klidně další verzi té hry. To byla přesně mířená střela. No ale škoda, že jsou tam, že je tam těch nekonečno nepřátel. To by bylo jak super. Bych si tady mohl krásně odpravovat. Když jsou tam takhle nastražený. A oni tam mají nekonečný děury. Tady pravidelně progličovává skrz tu trubku. No, já už to hraju jak profík. Tenhle střílí ta rifle 3 kůlky najednou. My se tam nějak zasekli a tam musím dovraždit, takže já to neprostřelím. Tak je tam nechám žít za trest. Au. Šaj na mě. Ty nevylejzej ani. Ne, tam je mina, nebudu to střílet, no to se střílem dej ze spoda, to bude lepší. Nechám tě bejt. Škoda, že tyhle ty rakety nezabíjí i je. Bylo takový hezky spravedlivý. Mám vždycky nejradši, když ty zbraně fungujou i proti těm nepřátelům. Mě asi netrefilo. Hezky jsem mu sejmul, au. No snad opravdu to bude tak. Že já glitchuju, když oni mě trefí. To je nějaká zkažená animace zásahu, asi. Takže já tady mám ještě dost životnosti. No, tohle by ho tak krásně sejmulo, ta cizí raketa. To byla taková sranda. No ne, musím zabít ručně. No, to jsem přesně nechtěl si vzít. To minule mi to tak hezky vyšlo. Tak. Mrtvej. Taky mrtvej. A jdeme dál. Já si myslím, že opravdu je to asi zkažená animace. Takže aspoň mina, aspoň vím. A teďka jsem zase jenom bliknul, tak já nevím. Žiju. Kolik mám? Ještě mám dost a tamhle ještě lékárna, takže tady je to v pohodě. Tady můžu trošku riskovat. Nikdo netrefil, takže to nebude zkažená animace. To je prostě nějaký bug. Rozsekám, protože mi to bude zdržovat. Tak to zničím nejdřív teď. A kdybych nejdřív tady to zabil a pak si to tam vzal, tak si už si to určitě nevemu, protože posunu obraz a zpátky obraz asi posunout nepůjde. Že jo, nejde. Jde? Sakra. To jsem si to tam měl nechat. Ještě tu jednu kulku to mohlo vystřelit, ale teď se to zpomaluje i tady. No, už je mrtvej. Vyčistit. Sejmu tohohle, vzít si uzinu. Tak. To je víc ještě kulek na obraze. Mrtvo, všechno tady umře. Mojí rukou. Tady si mám granáty. Střelím tady tu radioaktivní výbušnou zábranu. Ty ani sem neléz. Tak. Ještě začni líst. Teď tě nemusím řešit. Au. Dobrý, to nebylo vůbec dobrý tohle, co jsem tady vyvedl. Oni ty dva jsou jako jeden, jo. Jako jeden nepřítel. No to by tam asi hodím granát. Když se k tomu dostanu, tak tady umřu. Není tady nějaká lékárna třeba?
Je tamhle v rohu, se tam podívám. Tady zatím na množej. A je tam akorát mina. Vybouchnutý ventil. Tak co ty tebe tady je? Taky nemůžu zastřelit. Tak hezky vzadu. Tady je všechno zničený už. Takhle ty ventily nikdy nezničím, když jsou tady rozbitý. Kolik mám životnosti? Nula, no tak to brzo umřu. Sakra. Chtěl by to lékárničku. No Parchant úplně z druhého konce, ty mě ani nemohl vidět, že tam jsem. To je jenom proto, že jsem vlez do té rakety. Láminy. Kam to hází, tupec? 10 km zatím, počkám, ale nebezpečný jenom tenhle dole. Co bych se na ně vykašlal? Já tam nechci úplně nechávat. Tak. Asi budu muset. Radši. Bude to bezpečnější. A co s tímhle? Granát mi tady nepomůže, to budu muset zase takhle. Au, do prčic. Kruci, to je blbý. Ježišmarja, on to hodí na druhou stranu. Teď už to začíná být vážný. Má to trošku rozptyl, já to zkusím odsaď. No, ale jsem měl být rovnou hotovo. Já jsem mu to chtěl totiž hodit přesně na hlavu a ono to není potřeba. Tohle sejmu. Tak. Co to je? To mám musí zachránit. Nebo to byl život? To byl život, tohle. Mám tři a jednou. Dobrý. Škový zraky, co je zase toto? Tamhle je zase nějaká díra určitě, že tam leze tamhle ten chodící. Já nechci dostat raketou do hlavy zase. Musím proběhnout rychle k němu. No takhle ne. Takhle se rychle neběhá. Utíkej. Tak. To vyšlo. To zkusím se jim odsáť. Jo, tak jde. Tak. Ježišmina, takhle ztracený život úplně trapně. Takový viditelný miny a přitom jsou tak nebezpečně neviditelný. A jdu rychle pryč. Nekonečná díra, ježíš další. Od jedné nekoneční díry k druhý, není to miná, už jsem myslel, že jo. Se tady rozplácneš na ten šuter, tak. Tam něco... Ne, nerozbili, hodně, házej tam granáty. Tak rozplácnutej. Tam hodím granát já, aby se to tady nepletlo. No a jako lékárnu nechcete mi sem dát občas? Předtím tam byly dvě a teď 100 let nic. Nebo třeba zbraň, já mám fusátko. No konečně aspoň tady ten ventil. Já to vlastně ani netrefím. Jsem zatím na množej. Tak. Kulka. Dobrý, žiju. Mini. Bacha na ně. Zajímavé, jestli v dalších misích budou taky úplně stejný mini. Něco úplně jiného. Takhle umím taky, ale jiným směrem to házet umím. Tak. Mrtvo. No, nekonečná díra. Ale jsem došel do nějakého města, sakra. Základny. No, tam hází ze zhora. Já myslím, že jsem sejmul. No to, já myslel, že to bude skákat do dvou míst, ono to skáče do třech asi, se to odráží, no tady mě zabijou. Se mě dotknou, není tady lékárna, nic tady nevidím. No, je. Žišimar, je to blbec. On stojí před tou lékárnou a odpráskne mě tam normálně popravil. Život v tahu. A ještě vrtulník tam na mě poslal, já ten mi nic neudělal.
No to nepotřebuju. Velká lékárnička, to je mi úplně jedno. Asi klidně bez toho. Když tak se sem vrátím. Přes půl mapy. Mina. Vždycky chvíli tam ty miny nejsou, člověk na to zapomene. Jau. Tenhle ten poklop s těma flekama, to mě tady rozčiluje. Vypadá jako, že bych to měl nějak vypáčit a něco tam najít. Co se to tady děje? Všechno tady povraždím takhle ze strany. Bude klid. Ty rozbitý trubky. Tak, dobře, hodím si granátek. Už mám jenom jeden. Není úplně dobrý. Jeden drží náboje a druhý střílí. No já tam musím šoupnout ten můj poslední granát. Tak. Já to jsem přesně tušil, že je to tohleto. No, dobrý, jsem v místě, kde on mě netrefí a jeho, jo. Tak. Tady je mina, tam bych úplně nechtěl, tak tam nepůjdu. Tam se zasekávám a jsem chtěl zabít takhle hezky ze strany, tak je zabiju ze zdola, bude to taky v pohodě. Není napravo nikdo. Au! Zase tyhle ty dva. Takže já je tentokrát musím obejít, protože já nemám... Ale lidi, nechcete umřít. Tamhle minále. Prčic. Teď se tady nikdo nerojí. Teď je tady klid, jak si můžu dát šlofíka. Tady je kravál toho kulometu, to ne. A nemám... Ježíš, já jsem nic sebral, ani o tom nevím. A ona střílí přesto. No přesto ne, ale trefilo o to. No to je dobrý, no. Ježíš, nevím ani, kde jsem to vzal, nebo vím. Nevím, jestli vím teďka. A to by bylo zajímavé, kdyby ta rifle mohla střílet tady přes ty překážky, ale ne, nemůže, no. I když tady to nějakým způsobem zabralo, no. I když to neproletí skrz. Já tady asi zjistili, že tam dávali ty uzávěry nějak moc málo často, tak už je dávají na každém kroku. Zase nekonečná díra. To ne, to mi nedělejte, tohleto. To nikdo neleze, tak to jo. On začne teprve. Já nemám granáty do prčic. Já mi nepomůže ani rifle. Au. Já tam musím nechat žít. Tak. Já zabiju možná ze zhora nějak. Další díra. To ne. Tam jsou prázdný. No a tady ta už je plná. Tak toho asi zabít nebudu, nebo jo? No, je, trefím, protože tady zase se rojej. Nějak bych se o to ještě snažil, ale... No a jak mám zničit tohleto, to mi teda vysvětlete. Možná tam až... Až z druhého toho, nebo takhle? Ne, ne, do té miny, ne. Ne, takhle to nepůjde, já musím pryč. No na mě šahaj. No tak já jdu s nima a mě zabijou. Nechat pryč, tady je rojírna. Tady nemůžu bejt. No, jeden uzávěr jsem tam nechal. To asi nezabiju, doufám, že to nebude házet metr před sebe. Asi bude. A navíc tady zabije tahle ta zábrana. Tady jsou samý miny. A to moc dobře vidím, tamhle život, to potřebuji. Nutně. Jo, život mám. To tady mám trošku... Jak to, že on ten parchant si chodí přes miny, jak chce? Zase další nespravedlnost. Tudy mám jako prolíst, jo. Asi budu muset, nemůžu tady se rozmýšlet hodinu. Ale nezabiju, granáty nejsou. Ale v závěr. Se mohl blížit ke konci snad. Ježišmarja. Natáhni se na ten šutr.
kusátko. Ježíš, tank. On bude určitě otáčet dělo. Jo, na tom sedí parchant. Neotáčej dělo, prosím tě. Jo, on ještě střílí. Ne, nebude otáčet dělo, jenže já nemám granáty. Jo, nesejmu. A že ho tam snímá ten kolega jeho, tomu je jedno. No, do tanku to ne, nevystřelím prostě. Musím to proběhnout. Jo, raketa ne, to jsem nechtěl, aby mě trefila raketa, ta hodně bere. No, tyhle ty nesejmu nijak teďka. Hele. To je nějaká mezera v pytli, kterým byli ohraničeni. No a tohle to mám prolíst jak. Když byste mi dali životnost a granáty. Počkat, takže tady lítá jenom jedna. A ta lítá tamhle dole, to můžu ještě kousek, tak. Takže já si tady půjdu takhle sem. Nezabíjí mě to? Ne, dobrý. Musím proběhnout dolů, šikmo. Ježiš, tady jsou další! Au. Rychle běžím. Poslední život. No, tak je to v pohodě. No, ten vrtulník mi nikdy nic neudělal snad ještě. A na těch se musím pomstit. Tak, no, možná jsem je tam měl nechat, on mě zpomalovali. Zase schovaná mina. Granáty nemám, životy nemám, nic nemám. Mezera mezi pytlama, jsou mrtví. A jdu radši dál, kdyby náhodou mě to ožehlo. Kolik sakra ještě by to mohlo stačit? A tady. A tam je zase nekonečná díra, tak to je smrt. Mě prostě to ještě nestačí. Já jsem tam ten jeden nechal, doufám, že jich je tady víc teda. Vlastně, mě tady zabije. Tenhle ten mamlas. Stupidní mamlas. No, stupidní mamlas mě tady sejmul. Tam byla nějaká bedna vpravo dole. S něčím úplně jiným. A to nevím, jestli nebyla jenom grafika. No, tak první misi jsem neudělal. Zkusím další. A už jsem byl někde u konce. Podle mě. Akorát, že já se nemohl zničit. Takže jestli jsem musel zničit všechny, tak ten jeden jsem vynechal, protože jsem neměl granáty. Tak bych se musel vrátit, někde je potom sebral. Pak se vrátit před půl mapy, zničit to, pak to teprve dodělat. Tak, co se děje tady? Poté, co jsem se úspěšně dostal do jejich základny a dostal nějaký dokumenty, které měly přísně tajné informace o nejnovějších plánech postavit novou chemickou raketu. Musíš se dostat pryč z té základny. Byl si vybrán pro tuhle misi, protože politická něco. O, mě tady dají hnedka, hodí mě pod kola tankovi. To jsi zkažený zvuky. To je zkažený zvuk, to nemůžu hrát se zkaženýma zvukama. Já musím zkusit jinou verzi. Tady na tu druhou misi. To už je moc. Takže já zkusím... jinou verzi. Třeba tuhle. Takže mi to chce heslo. Já ho nepíšu. To je nejlepší, když člověk píše hodinu heslo někam a pak zjistí, že tam nemá kurzor. Tak. Pustíme dvou misi. Prčic, no, teď jsem si to tady přepnul. Spolu máme jiný intro. Nechci nesmrtelnost, nechci nic. Pravý tlačítko.
životy, granáty, nechci. Zmáčknu asi první tlačítko, když nic nechci. To mám zvětšený, takže to nevidím. A když tam dávali tu nesmrtelnost, já jsem si stmavil teďka ještě tu kameru, jak jsem ji přepnul určitě, že jo, to zjistíme hnedka. To je strašně důležitý. Jestli se teďka zesvětlí. No samozřejmě. No. Takže když tam dávali tu nesmrtelnost, tak určitě opravili ty glitche. Ještě navíc. No, takže já jsem byl vybrán pro tuhle misi, protože její politická důležitost a moje prokázané služby. Sakrat! To nepomůže. Ještě mě to přejelo. No tak tím to nebude. Tak ještě musím ladit. Takže já tam dám zase asi tu 500. Ale ta spadla, jo? Ale tady u té verze to třeba nespadne. Protože lepší kompatibilitu už tam nenastavím. Takže 500. Teď uvidíme. Bude se to sice zpomalovat, ale zaručeně zvuk bude dobrý. Pěkná muzika. Zkusím urychlit. No to moc nepůjde, ale uvidíme. Možná jo. Jo, ono mě to hned hodí po ty kola, musím dát bacha. No to je stejně zajímavá mise, protože normálně bych čekal, že musím vlíct do té základny a ono mi to napíše, že jsem do ní vlez a já musím do ní utíct. To by mělo být jednodušší. No, tak já nevím. Tak lepší verzi asi už tam nedám. Já mám sice ještě x těch verzí, ale když to vůbec nepomáhá, tak se obávám. Já bych tam mohl dát ještě úplně jinou verzi, která zaručeně fungovat bude, ale ta je ve formátu IPF, nebo co to je za formát, a ten asi takhle jen tak spustit nepůjde. Já nevím, jestli to mám teďka pokoušet. Jak se nám dostanu? No nedostanu, to musím obejít. No a teď s tím skřehotáním to nemůžu hrát. Tak já zkusím jinou misi teda. Bych to pak zkusil až na konec. To nejde. Teďka dáme escape. Zkusíme třetí misi. Námořnická základna. Poslední satelitní informace. Nás navedli na masivní drogovou operaci v docích. Já jsem vybraný jakože nejvyšší rozkaz, že můžu sejmout tuhle operaci. Sakra, zase nějaký pazvuky tam byly. A ještě to spadlo. Já to nespustím, já si nezahraju. Oni vědějí, že by mi to šlo moc dobře, že bych to dohrál. Tak počkat. Tak můžu operovat rovnou teď, s tou novou verzí. Já si myslím, že on to chce nějaký plugin. A já ho nemám. No, takže Arny, kde to je? Arny 2. Hodíme to sem. Co je? Proč to tady nemám? Člověk to hodí někam na plochu a ono to tam prostě není. Z toho objeví úplně jinde, na jiný ploše. Když to házím sem, tak to chci tady. Tak. IPF. No. Tak a když to hodím do Rotax máme, tak to nepůjde, že jo? To neumí IPF samozřejmě. Tak to budu muset ještě dodělat.
Takže to uděláme jinak. Já spustím tu starou verzi. Že ono to nebude umět ani to UAE samotný, protože právě nemám ten plugin. Hledal, že bych ho teďka stáhnul, nainstaloval, rozchodil to, aspoň bych věděl, jak na to. Takže ručně, když to tam nějak hodím, floppy disk nastavím, ten, najdu si ten IPF. Já se ho ani nenajdu. On mi ho to ani nedá na výběr, na počkat. Jsem se vyndal z té složky. Tady. Tady mám zase bordel. No, tak já ho zase vrátím do té složky. Podívám se do složky. IPF. Odevřu. Restart nebo reset, už jsme tady zase u toho. Reset, restart. Já chci restart úplně. Já nevím, co chci. Tak já dám jenom OK. To vybouchne. Bude chtít vložit disketu, že jo? On to něco načítal? Že by to šlo? No. Jak se mi toho nechce věřit, ale... Načítá to něco. Uvidíme. Mezitím si zapnu obraz. Ježišmarja, jsem si stmavil kameru. Tak já si ještě zesvětlím kameru, když teďka. To určitě půjde. To prčit. Takhle by to mělo být. Tak. Takže mise 2. Žádný pazvuky. Teď už tam nemůžou být. Je to úplně originál hra. Ani žádný krektro tam nebylo, že jo? Protože je to originál. Takže tam nemůžou být pazvuky. Ani nevím, na čem to hraju, jestli jsem tam nechal tu 500 nebo 1200. 500, no. Že to bude pomalý. A všechno v pohodě. Ani nebudu problikávat určitě. No, prosím. Ten pazvuk byl určitě toho, jak střílí ten tank. Jo. Jsem to mohl dát rovnou, jenže já jsem nevěděl, že už to mám vymakaný. Tak. Ani já nebudu glitchovat. Jsem si to mohl ušetřit všechno. Co se tady dole děje? No, radši tam nebudu strkat nos teďka, až za chvíli. Jo, já jsem furt zvyklý, nebo mám takový pocit, že je to opravdu izometrický a ono není. Já chci furt... Ono to spadlo. Já chci furt jít pod ten plot a ono to pod ten plot nejde. Jak to je to spadlo, když to má fungovat? No ta 500 verze padala. Že by to opravdu muselo být na tu 1200. Tak to už ale musí fungovat. Takže já dám toto, potom to musím pauznout, než to naběhne, potom vyměním disketu. Stavu obraz. Jestli si zase přepnu kameru a stmavím si. Zapnu si. Ne, to si, už si to nepřepnu, už je to dobrý. Tak teď už to musí fungovat. Na 1200 to nikdy nepadalo. Takže ani teď. Bude to krásně rychlý. Jestli to půjde vůbec. Dělej něco. Tak ono to možná rychlý nebude, protože to vůbec nepůjde. No ono to nejde. Dáme reset.
načítá, zastavilo se to, se zastavilo rychle teda, a nic. Takže ono to nejde už rovnou, aha. Tak ještě vypnu. Vypnu tady Cycle Exact. Hodím tam disketu. Spustím to. Načítá to a konec. Tak ono to na 12-stovce nepůjde nakonec vůbec. No ale tak jako... Tak pak už teda nevím. Proč to padá? Moment. Moment, moment, moment. Co tady mám ještě za volby? Už tady nic, už tady asi nic nevymyslím, no. Tak tam dáme 1220 Amigu. Vyměním disketu. Třeba ještě na rychlejší Amize to nějakým zázrakem půjde. Což si teda nemyslím. Načítá, načítá. 72 trať, sekne se a konec. No a to mám smůlu teda. Na 500 mi to spadne. A na 1200 to nejde. No tak to jsem teda v háji. Takže já tam musím vrátit tu 500. No ještě si tady s tím trošku pošaším. Hodím tam disketu. Budu muset spustit nějakou další misi a doufat. To doufat nebudu, že jo? To mi spadne stejně určitě. Tak ono mi to už nejde vůbec. Jo, už jde. Už to rozjelo. To urychlím. Ani urychlit nejde už. Dobrý. No, tak já radši zkusím poslední misi. Takže našel jsem nějaký zajatce, který tam držej a jdu je osvobodit. Jako ve filmu Rambo 2 asi. Je to tam, je tam hodně stráží a nepřátelé budou střílet, aby mě zabili. Abych přežil, musím se pohybovat rychle, střílet přesně a nevím. Tak. Zvuk zatím v pohodě. Zatím to nepadá. Tak. Mě zastřelím někoho. Oni si tady rozbili okna. Vlastní okna si tady rozbíjejí. Tady zase bude plejtovat náboje, když tady nikdo není. Tak ho sejmu. Ještě mě to zabije, ne? Když už je dávno po něm. Tak zase se to bude trošku zpomalovat. To rychle proběhnu. Hele, tam je zátec. Čekat, tohle tady nemůžu nechat. Aha, hele, dobře jsem udělal. Dal mi rifly. Já k němu nemůžu. A mohl bych ho možná popravit. To musím vyzkoušet, jestli to jde. Ježišmarja, promiň. Ono to jde. Sakra. Ani jsem si nestihl přečíst, co je cílem. Jestli zachránit zase 15 těch, tak to už bych asi nedal, jestli je tam jenom 15. Tady je prázdný kůl, jak to? Mám někoho zachránit. A nekonečná díra, sakra, tím to zkazili. Proběh asi nějaký, nějaká vzpoura. Je to tady tak rozmlácený a zapálený.
Už. Ty žebřík, tam chci. Chci nahoru. Nebo to aspoň odbouchnout. Jo, v zákopech tady nějaký parchant. Ne, ono mi to padá. No tak já tam budu muset nakonec hodit... Nechápu teda, proč to padá. A tam budu muset hodit tu původní verzi. A hrát to se zkaženým zvukem. To se mi teda nechce. Počkat, ještě jsem se chtěl podívat na jednu věc, když to spustím. Na 500. Tak kolik tam mám paměti nastaveno? Máme tam RAM. Chip 512, slow 512. Nevím, kolik měla 500, jsem ji nikdy neměl. Neměla jenom chip 512. Co kdybych tu slow vypnul? No, zkusím vypnout slow. Ještě poslední pokus. Tady s tou verzí hry. A to bude chtít restart. Jenže ono mi to tam nacpe znova. Ale to nevadí, já ji zase znova dám dolů. A potom tam vyměním tu disketu a je to. Tak, nastavím disketu. Start. Urychlím to ještě ke všemu. To teda taky může možná udělat nějakou chybu. Ale spíš jako takovou, že by se to vůbec nenačetlo. Což se asi stane právě. No, že to zastavilo na trati 67. Zkusím ještě restart, teda reset. A nebudu to teď urychlovat. 72, tam se to teď se to zastavilo na 72. Tam to končí, když je to 12. A teď to pokračuje dál. 62, 67, a konec. Ale třeba to jenom myslí, ještě chvíli počkám. A pak tam hodím tu starou verzi, dám tam 500. A budou tam sice zkažený zvuky, i když tady v tom posledním třeba nebudou, jo? V prvním taky nebyly. To už se nerozjede. No, takže konec experimentování. Tak šoupnu tam tu první verzi. Ale teď už vůbec nevím. Počkat. Na čem jsem to hrál, na čem to nepadalo, nebo jestli to padalo, já už nevím. No, mám tam 500, tak uvidíme. Tak, poslední misi. No, abych splnil misi, musím zachránit 18 zajaců a pokračovat na rendezvous point. Na druhé straně kempu se zbláznili 18. Kdyby tam nebyly ty díry s nekonečnýma nepřítelama, tak by to bylo v pohodě. Já bych chtěl vidět aspoň jednu misi dojet, abych viděl, co se stane. No, tak teď já tady mám zkažený zvuk. Ještě bych mohl vyzkoušet tam ty ostatní verze, ale to jsou podle mě... Jako nejsou stejný, ale asi by to nepomohlo. Něco ten zvuk musí dělat, ale nevím co. Vypadá, že nic ten zvuk nedělá. A třeba pták zařve v lese a zrovna má zkažený tenhle ten hlas. Tam chroustá teďka. Jde. Oni lezou i tady z těch budek. No, jako by jedna díra nestačila. Já jdu pryč, já tady nebudu. Musím je kuchnout. Jestli mi to zase spadne. Tady když jsem zrovna zkoušel vylíst nahoru. Jo, tady chodil v tom zákopu ten parchant. Házíš daleko, co? A teď? Já ho nemůžu taky trefit, sakra.
A když on vystrčí tu ke dubnu. On ji nevystrčí teďka zrovna. Ne, to bych musel granátem a na to nebudu plejtvat. Kam to hází? Se tenhle nekonečnej a nahoře někdo je. A jako sejmu granátem. To musím asi takhle. Jo. Ne, on žije? Tak ten asi sejmout nejde, to se mi nezdále. Ale radši to tady nebudu zkoušet, nebo to bude můj konec. Nechoď ve mně hlavně. Oni lezou ze všech dveří. Hele, zajatec. A je to zase v pytli. Já ani nezachráním toho zajatce, abych viděl, co se tam stane. No, tak to byla pětistovka, tak já dám 12stovku, ještě poslední pokus, jestli to spadne, tak už to fakt nemá smysl. Což je teda divný, ale... Ještě by to mohlo být romkou. Já nevím, jestli mám jinou, asi mám. A to bych tady zkoušel roky, čím vším to může být. Tady chci zachránit toho zajatce, abych věděl, co to udělá za animaci a zvuk nebo něco. Jestli to neudělá nic a jenom prostě zmizí, tak mě to zklame. A hlavně na začátku mi to nepadalo, jo. No, takže na té 12stovce to nepadá, už si vzpomínám. Nepadá, ale dělalo to... Jo, nepadá, no. Protože potom, když jsem tam dal 500, tak mi to začalo padat a musel jsem to hrát s tím, že to bude rychlý na 12stovce, au. Ne, netrfilo mě to. No, takže teď by to padat nemělo. Bude tam sice občas kažený zvuk. Ale už to bude v pohodě. Doufejme. Tady vyleze z budky. Tak, hnedka to schytal. Nechoď se mnou. Sakra, to je mrtvol. Ne, nechám tam být. Ale on půjde za mnou. Bude ten házeč granátů, který nejde normálně zabít. Já ho tam... Všechny tam nechám. Budu tu proběhnout a ho nemusím zabíjet v tom okně. Když je to někde moc nebezpečný. Tady to musím taky proběhnout. Tady bude zátec. Konečně ho zachráním. Je na mě naváděcí nebo co? Co je? Tak osvoboď se. Zajatec, kurně, pojď. Tě ještě omylem zabiju. Takový armády tady biju. Co s ním? Tupče. Pojď. Musím přestřelit pouta, nebo co? Je tady miliarda, ani nemůžu zamířit na pouta, kvůli ním. A kdyby ho tak jako... Tak já ho neosvobodím. Já ho maximálně zabiju. No. A možná je mám zabít. Já jsem si sice myslel, že je mám zachránit, ale... Si to pak ještě přečtu. Pořádně. Ne. Já jsem ho chtěl ještě nějak zkusit. No vede k němu cesta, tak ho asi zabít nemám, jo. To už je průchozí. Kra. Dejte mi sem dalšího, potřebuji vyzkoušet záchranu na dalším. Je, promiň, to bylo omylé. Dejte mi sem ještě jednoho. Prázdnej kůl, úplně zbytečně nevyužitej. Ty tady nebudeš vylejzát, umři.
Čau, zátce. Nikdo není. Všem jsem poslali. Já teď jsem na druhé straně toho příkopu. Naše známá atomová přehrada. Uá, tank. Bude couvat, jo, zpátky. Ne. Jde jenom sem a zůstane tady. Ta lepší varianta, ale já nemůžu projít tady tou mega mezerou. Musím mu před čumákem. Hele. No a on si projde klidně přes tank, nepřítel. Tak já tě jdu zachránit, rozumíš tomu? Já je opravdu... Já jsem zachránil. Ze spoda musím na něj jít. Asi. Tak to jsem nečekal. Už jsem věřil tomu, že je musím zabít. Co když ji omylem zabiju, tak co pak? Pak už to nedodělám, jo. Tady ty bych asi měl zabít, protože jak je to rychlý. Tak jsou docela nebezpečný. No vlastně, netrefím ho. Tady nebudu. Budu pryč. Hodinu trefovat do nějakého mamlase. Ty parchante jeden. Jo, nějaká nová zbraň. Ono se mu sejmul. No a co tady s tím mám proběhnout? Ono mě zabije. Tak, to zachráním. Tak. Zabít. Hele, kámošové. Mám pořádnou zbraň, tu prostřelím ty pytle. Co to prostřelil, ne? Blikli. No, proto. Zátec. Víme, jak na něj. Ze spoda hezky. Ňam. Musím obejít ten kůl takhle. Počkat, tamhle někdo dole je nebezpečný. Kdo bych měl odprásknout odsaď. Jo. A co na sejmu. Tak. Lékárna. Hezky. To zrovna potřebuju. Sem. Tak, co ty tady sázíš, leto? Sakra, mám takovou speciální zbraň a neprostřelím pytle. Tak, zezadu. Tak, opraveno. Těhle se nemusím bát, když jsem u nich blízko, protože oni hážou daleko. Ale je... Ne, nechci zabít svýho. Nechci zabít svýho, co se stane, umře. A tě ještě zachráním, no, už to nejde. Sakra. To je nejhorší, že já ho můžu zabít. A to znamená, že tady jsou nepřátelé, kteří si vesele střílej. A já ještě ke všemu nesmím. Abych ho náhodou neselímul. To je opravdu velký kemp. Lékárna. Zachránil mi tu život. Asi tady nebude nic. To by byla tak hezká taktická hra, něco jako Hooders Wins na C64, kdyby tam nebylo těch nekonečno pablbů. Uzi, si vemu tohle, to je zelený, to se mi líbí víc. No počkat, tady jsou nějaký vrata. Odevřete mi. Jsou nějaký zvýrazněný, no jasně. Ten si jde klidně skrz ně, jemu to je jedno. Já myslel, že to bude střílet pod jiným úhlem a ne přímo do něj. A je. Minový pole. Ještě do toho budou chodit tady ty nepřátelé, kterým je to úplně jedno. Jednou šlápnu někam a život v tahu. Ani nevím, kam mám jít. Já jdu jenom tam, kam se jako dá trošku. No, teď už se moc nedá.
Asi doprava mám, jo. No, vypadá to, že jo. Ježíš, co to je? No, teďka musím úplně jinudy. Kudy nechci. A nebo to proběhnout, to nestihnu. Když jsem tam nahorem, to by šlo. Tady projdu mezi. Nahoru. Ještě vejš. Teď se podívám, co tam je. Trošku to odkryju a pak to popravím. Jsou za rohem. Aspoň jednoho. Druhý taky půjde. Dobrý. Ne. Ježišimaria. Naschvál vyleze ten nepřítel těsně před ním, aby ho musel sejmout i s tím. To je nějaká bažina ještě ke všemu. S tím chudákem zácem. Jak to, že oni běhají po té bažině, jako by se nechumelilo, když se chumelí. No vlastně, když se chumelí jenom pro mě. Tady sotva lezu. Ještě tady zabiju zase svýho, že jo. No, nesmím střílet, abych ho mohl zachránit. No, teď jdu zase blbě, tady to nikam nevede. No, mám nula životnosti, ještě mám 3 životy, jo, kde jsem ještě neumřel. Jsem tomu nevěřím. Pryč. Nestřílej mi do zadu. On jde za mnou a střílí mi do zadu. No, parchanti. Jdu pryč. No, mám flusátko, měl jsem takovou hezkou zbraň. Ale já mám furt... Aha, já umřu jenom, nebo já přijdu jenom o tu zbraň, se kterou umřu. A tam to mi zbyde, aha. Aspoň to tak vypadá teda. Jsi nějaký úplně splašený teďka, ty zelený, ty nějak přidali rychlost. Proti prvnímu levelu. Bahínko, je tam něco novýho. To obejdu tu bahnu, v tom se nedá chodit. Sakra, ten bude asi natáčet dělo, no samozřejmě. Já mu tam hodím dárek. Tak. Nenatočí nic. Moment, já možná vím už, co se tady děje. A nebudu to teďka řešit. Když zmáčknu doleva doprava najednou, tak ono se to zblázní. No jasně. Teď držím doleva doprava najednou a proto je tam ten kas, protože to normálně na Amize udělat nejde. Když mám joystick, tak joystickem nedám doleva doprava najednou. A možná proto to padalo na té 500. To se taky může stát, když to udělá kouhle věc, která jde jenom tady na klávesnici v emulátoru. S tím ta hra nepočítá a pak to spadne. Ne, už jsem viděl svoji raketu ve své hlavě. Svoji raketu ne, to je cizí, no. Já ho zabiju, já vím, že umře. O, jsem zachránil. To je šílený tady to. Já tam neprojdu okolo toho sloupu. Au. Nechci pryč, já tady nebudu. No, nemohl bych aspoň střílet. No, zase když střílím, tak zabijím svý. No, dostanu raketu do hlavy, to už je jasný. Podívej, ne? No, jasně, na každém metru dveře, ze kterých někdo leze. Šílenost, tohleto. To přece nejde udělat. No. Já teď chci všechny zabít, abych mohl zničit tuhletu překážku. No, ještě jsem si popravil svýho, to jsem přesně říkal. Namířím se nahoru, abych ho nepopravil. A zrovna ho to popraví. No, ještě jsem šláp do miny. To je šílený level. No já normálně neuvidím ani jeden level, jednu misi do konce. No a tohle jsme se aspoň ukázali, takže teďka tady to jsem si vůbec neprohlíd. A potom, jak bych to sakra udělal? Hledat tu první, no ta bude nejjednodušší. A ono se tam nic neukáže na Jaronu. No musí se ukázat aspoň na tom obrázku, kde si vybírám ty mise. Počkat, mě hodí pod kola. Ne, to není tady. Je? Není. Sakra, tady jsem vůbec nebyl ještě. Jo, byl na začátku a hned mi to spadlo, nebo co se stalo. Ježišmarja. To je pazvuk. Tak to asi nebude dobrý úplně.
přežít jak? Nemám jít třeba tamhle přes tu díru spodem nějak? Ne, přes díru taky nejde. Takže nestřílí. On zmizel. Ale on zmizel. To je zajímavý. Ten raketák zmizel. Nějakou zbraň jsem dostal, rifly. Odbijeme, tam toho tam necháme na, toho, na tom Titaniku. Aha, to jsem zase tady na začátku. Tohle je divný sud. Ten je nějaký takový, jako že by šel asi rozstřelit. No. Je, dělíčka. Z toho si chci vystřelit. Jsou pořádný děla. Asi z toho nevystřelím, ani se tam nepodívám pořádně. Tahle je nějaká bedna. Můžu si ji náhodou vzít. Nemůžu. Tady ty věci, to teda nevím, jestli tohle to bývá na těch válečných lodích. Ale na Titaniku tohle to bylo takový roury, takový kolena. To je, aby toho nabírali za jízdy vzduch. A ještě ho pomocí větráku pumpovali dovnitř, aby se tam neudusili. Ještě to bylo natáčecí, když foukal vítr z jiné strany. Aspoň myslím. Dí, sakra. Atomová zábrana. Mrtvej, něco tam po sobě nechal. Lékárnu, dobře, to se mi hodí. Tohle má takovou pěknou grafiku, úplně odlišnou od všech těch levelů. Hele, život. Od všech těch ostatních levelů, nebo od všech. Asi každý má jiný. O, jinou grafiku. Já jsem ho chtěl sejmout. On si klidně odlítne. Počkat, tudy nemůžu. Nějaký klid podezřelej. Lékárna, když tady nemám jako žádný extra velký problém. Možná jsem si ji tam měl nechat, já je tam nechám bejt. To zkusím takhle proběhnout. Počkat, já jsem si tam nepřečet, co mám přesně dělat. Co když to takhle prostě tady proběhnu, když tady nemám nikoho zachraňovat? Já mám jenom utíct. To je cíl mise, utíct, odsaď. On mě tady vykuchá, já nemůžu jít, prostě jsem tady zaseknutý. No, mě tady ukuchají, protože se nedá chodit po šikmým... šikmým tom... šikmý lávce. Se stoupnu do nepřítele, který tam jenom klečí a nic nedělá. Kromě toho, že střílí rakety. A zabíjí mě to. No, ale granáty mi dal. Au. Ještě dva životy, ale asi možná... Ne, kdybych šel takticky... Takticky bych šel, kdyby tam nebylo nekonečně těch nepřátel, ale... Takhle si skoro myslím, že když to jenom proběhnu, takže to bude... Míň nebezpečný, než kdybych tam něco vymýšlel. Sakra, tohle bych měl ale vymyslet. No, a to míření do šikma, abych tak zůstal, to je taky docela těžký. No, ale zatím se tady někdo narodil. Já mám žádnou zbraň, mám, ale... Chodím holej. To vlastně někam povede. Au, to hodně bolelo. No, a tady jsem potkal přímo raketu. Tohle asi nebude nejlepší taktika, ale furt, no, v tom vidím nějakou šanci. V té taktice ne. Ale když chytám ty rakety, tak to není dobrý. Už tu šanci nevidím. Já ani nezabiju, protože prostě tady namíří čikmo, aby to tak zůstalo, to je problém.
konečně po něm. No, a co tady s tím? Tam můžu hodit granát. Chcíplo to? Nechcíplo. Hodím ještě jeden. Chcíplo to? Nechcíplo. Tak ještě. Už to chcíplo, hele. Podivu, že by to tak bylo vymyšlený, že tam můžu hodit granát. No, to nechce věřit, neměl jsem couvat do prčic. Jak vlezu na přechod nebo pod minomet, tak už nemám couvat. No tohle, jako tohle by šlo normálně všechno vystřílet, kdyby se tady nemotali tyhle ty paka nekonečný. No a takhle tady já musím do ní vběhnout. No a ještě navíc to nikam nevede, já musím jít sem dolů a trefí mě raketa do hlavy, no. No to prostě tady se nedostanu nakonec. To musím zkusit ten první level, tam jsem aspoň nějakou šanci měl. Tady je to všechno o to víc splašenější. No tady tyhle ty jsou nejhorší, oni jsou úplně vzadu někde. Střílejí rakety a jak já je mám sejmout. Jako normálně jo, by to šlo, že bych tam vždycky vykouk, vystřel a utek. Ale mezi tím se tam narodí tři noví nepřátelé. No takže viděli jsme... Tohle jsme ještě pořádně neviděli. Takže ještě tady se podívám, co mám udělat. Jo, tady z toho mám utíct. Tak tam nevím, tam se ještě musím potom podívat. Co jsem tam měl vlastně udělat. Tady odsaď mám zdrhnout. Bych ukradl letadlo a kdyby mě se střelili, no bylo by. Ale utek bych. I když já si neumím lítat, no. Já jsem speciální agent, který ho vysadí pod kola tanku. Zkažený zvuk au není úplně nejlepší věc, co se tady dá poslouchat. Ježiš, počkat, nemůžu rozstřílet tady ty vrata, protože tudy se tam nedostanu, ne? Zřejmě, že můžu. Dokonce musím. Tak a nechal mi tam zbraň. Si vemu rifle. To tady pokosím, pohodička. Natažený. Lékárnu tam nechám, kdyby mě to náhodou ještě trefilo. A zelená puška. Colt jo, Colt komando. Kde se ještě tady zabiju takhle normálně. Tu lékárnu si radši vemu, nebudu se sem vracet, protože už nebudu žít. Tenhle nějaký novej au! Nový parchant. Ten starý měl přece jenom dvě hlavně. A já mám taky tady tu hlavně jednu kulatou, tak hodím to trošku blíž. Tak sakra, ale už. Někdy to hodím za půl obrazu, to jsem nechtěl. To nějak proklouzlo. Jau! No, konečně. Ale co to tady se má objevovat? To teda ne, já to tady povraždím, dokud na to vidím. Kámoši, ty mám rád. Vždycky jako rozplácnou, jsou takový široký na zaměření. A je nekonečný člověk, ty nemám rád. Ale lékárnička. Tak zdrát. Bedínka, tam budou asi granáty, že jo? Se hodí. Mina. Oni mi to tam vždycky tak nastražejí, že to nevidím. No, o to tam ty miny jsou, jo, aby nebyly vidět. Moment, to nikam nevede. Nemám se tady s tím vůbec zdržovat, že bych prostě jenom šel. Tady jsou miny, tentokrát to vidím. Prostřelíme, neprostřelíme. Tak, zastřelíme dozad. Tak. Ale život.
připravuj. Netrefil s raketou. Možná je lepší před nima utíct, před těma nekonečnýma. Protože oni na mě potom nebudou šahat a nebudou mě zabíjet. A když se je snažím zabít, tak oni do mě šahají a zabijí mě o to víc. Možná bylo taky dobrý zkusit to prostě proběhnout jenom. Tohle tam hodím granát radši. Ale já jsem zabil toho v tom zákopu. Všim, já jsem koukal na toho, na koho mířím. Na toho granátníka. Teď neotravuj. Natáhni se na ten šuter, když tam máš takhle. Ty se nebudeš natahovat. Uzi. Vezmeme si uzinu. Moc velký rozdíl mezi těma zbraněma teda není. Kdyby to měl aspoň jiný pixel. Jakože to střílí víc kuliček, no, jako dobrý, ale... Sakra, se mají asi spodem, jo, blbě. Nebo ne? Toto je nějaký mrtvý. Ale tudy jsem přece nešel, ne? Ale je to asi slepý do prčic. A mám jít jinám. Hele, bedna. Bedínka. Ještě lékárnu by mi mohli dát. Že bych šel dobře. Já tomu nevěřím, ale někam to vede. Sakra, ten zvuk je nepříjemný. Ale aspoň to nepadá. Tady jsou miny, já je moc dobře vidím. Ku podivu, po první životě dobře vidím. Na to musím proběhnout. Sice mi to hodí na hlavu. Tady pokosím. Tak. Au, pokosil on mě. Ale někam se dostávám, ještě mám dva životy, jo. Au. Mina! To je opravdu nespravedlivý, že oni, ty nepřátelé, můžou lítat skrz všechno. Nic je nezabíjí a mě to všechno zabíjí. Ty levely jsou teda opravdu velký. Život, paráda. Au, a hned jsem dostal raketou do palice. Nějaká hodně rychlá raketa tohleto. No, znamenat. Aha, to je z tanku. Počkat, teď ale mám granáty, hodíme tam. No, mu to nevadí tomu tanku vůbec. Což je asi realistický teda. Ale on měl otevřený poklop. To by mu vadilo. Tamhle bych šel, tam je nějaký východ pryč. Tyhle sudy bych zkusil rozstřelit, kdybych tady měl čas. Jo, je život. Hned za minou. To je nějak hodně životů. Mám 4 životy. Nejvíc, co jsem kdy měl. Že bych to viděl nadějně. Choď ve mně, pro boha. Pryč, pryč, pryč. Mi střílí do zad. Pravidelní střílení do zad. No. Co s tím mám dělat? Já když se otočím, tak bude chodit ve mně. No, lékárna samozřejmě. Metr před tím, než umřu. Parchan, to jeden. Radši pryč. Radši pryč. Tam budou blbnout. Fut, au. A tak jsem rovnou skočil radši do miny. Bych jim neudělal tu radost, že mě zabijou. Teď pokosím, tady bude taková hromada mrtvol, že se přesto ke mně nedostanou. Tak. A jakou lepší zbraň mám? Hele, zelenou. No, to byla akční. Akční věc, co jsem provedl. A taky mi prosvištěla raketa kolem hlavy, tam je mina. Tady nejsou nekoneční. Konečně tady nejsou nekoneční. No, musí to, ale zrovna ne, že bych to nutně potřeboval. Půjdu dolů. Předpokládat, že tam to asi
Vede, správně, bez zabiju, i kdybych nemusel, jakože nemusím. Jo, je tady dost velký bludiště, takže jdu asi dobře. Tam se něco střílí. Bych to potřeba vykuchat odsaď, jenže když tady lezou. To odsaď ani nevykuchám, ono je to někde, kdo ví kde. Tady musím dolů. Tady bych nastoupil do té stíhačky a tradá pryč. Tam budou ty rakety, ale on to otočí na mě a bude střílet stejně po mně. Ten raketák. Kde? Tady není. Tady něco střílí rakety. A jdu pryč. Kolik mám životů? Asi málo. Dva. Jsem se rychle dostal zpátky z těch čtyřech. Mini, vidím je. Na poslední chvíli sice AO, raketa. Tamhle zase mina, nemůžu jít horem. Musím se tady nechat pozabíjet, no. Takže tam jsou dva raketáci, nebo co? Je tady jeden. Lékárna zase. No, už nemám ani zbraně. Hele, život. Tenhle to je střelec. Já mám asi malej dostřel, kdybych měl rifli, tak asi mám větší možná. No, tak teďka jsem se k němu dostal, teďka ho budu tady těžce zabíjet. Mám tam granát. Tak to bylo lehký. Co, jo, to je... Já myslel, že je to silnice, on je to beton nějaký ve vzduchu, že tam tudy nemůžu projít. Já to musím vykličkovat. Hlavně nešlápnout na minu, no to ono už je to jedno, mám stejně nula životnosti. Bude tady střílet dozad. No, vykuchnul. Ty parchante. Tak, chvíle klidu. Vidíme granáta. Vedle. Ty, ten tam sedí jak přibitej. Hezky, já ho zničil s tím autem. To ani nevím, že šlo. Možná i ten tank by teda šel zničit potom. I když ten vypadal dost bytelně. Není tohle už exit? Není. Teď tam je volno a já jdu pryč. Já musím jít tady mezi miny do prčic. Granáty, rakety, všechno mi hážou na hlavu. Dostřelím, tak ho zabiju. Tak, hele, nějaká zbraň. Hele, tady byla ta díra, nebo to rozbili těma granátama? Musela tam být, jo, teď bych se jinam nedostal. Jde to sem. Co to je? Co to je, sakra? Tajná zbraň nějaká. Já jdu pryč. Si tady střílejte, doblba klidně, mě z toho vynechte, tak hlavně neskočit do miny, nejdůležitější, vás tady nechám, takovej jsem hodnej. Já jsem tam došel, nakonec. Uf. Nějaký pořádný hodinový video, aspoň závěrečný chci na té jedné disketě. To musím podmáčknout, se úplně bojím. No, mám tady aspoň razítko, že jsem to dodělal. Mission complete. A teďka mám dva životy a když umřu, tak se mi to potom vymaží, že jo? No takže tu první už nemusím hrát. Protože vím, co by se stalo. A dostal jsem se skoro na konec, podle mě. A tady jsem si chtěl přečíst, co tady mám udělat. Jsem vybraný, je to jasný, ale drogová operace. On tady mi nepíšou, co mám dělat. Drogová operace v docích.
Byl jsem vybrán, abych ukončil tuhle operaci. Aha, tak jim to mám nějak překazit, no. A nepíšou jak. To jim teda nepřekazím, to je, tady to je těžký. Jsem se snažil jim to překazit. Tak počkat, jo, hele, já mám tajnou zbraň ještě. To jsem nechtěl říct, já mám... No, už nevím, co jsem chtěl říct ani. Máme zase zkažený zvuky. No a když držím do obou stran, do protilehlejch, je to zkazí. To bych vlastně mohl vyzkoušet, jestli kvůli tomu to padá. To ještě vyzkouším. Zapte mě, já potřebuji zjistit, jak se to resetne. Jako to asi nepotřebuji zjišťovat. Tady nejsou miny, já bych teďka potřeboval miny. Já stačí si do něj stoupnout vlastně. Si do něj stoupnu. A životom dolů. Jsem mrtvej. Ještě jeden život. A teď mi to vymaže ten postup. Si myslím. Protože jsem měl i zbraně, všechno, granáty. No, takže game over. No, a zase všechno znovu. No to je šílený. Ten první level si dokážu představit. Ten druhý jsem teda udělal. Tam bylo hodně životů, to mě na mě zachránilo. Ale i tak to bylo takový jako, sice trochu splaštěný, ale udělatelný. Tady ta třetí mise tam byla hrozná a ta poslední, tam jsem si furt vraždil ty zajatce, to bych asi ani neudělal, protože bych si je povraždil a pak bych to už nemohl dokončit. Takže nevím, jak bych to dokončil. A ještě jsem chtěl teda zkusit, když to vypnu, zapnu si tam tu pětikuli, spustím to a hned na začátku dám doleva doprava najednou, jestli to kvůli tomu spadne. To urychlím. Protože že by to padalo jenom tak náhodně, to se mi nechce věřit. A ty 12-stovce to asi kvůli, udělá jenom glitch a nespadne to kvůli něčemu. Ale tady to podle mě spadne. Kvůli tomu. A už je to spuštěný a teď čekám, až se to rozjede. Takže dám si třeba tu první misi. Urychlím. Teď to dlouho myslí. Tak. Jsem tady. Doleva, doprava a teď dám oboje na jedno. A spadne to. A to je tím. Ono možná v tom, nebo někde, v nějakém emulátoru jsem viděl, jestli to dovolí zmáčknout právě tyhle ty dvě tlačítka proti sobě. Kde se to dalo povolit a vypnout. Ale tady u toho asi ne. Tady jsem to rozhodně neviděl, ale možná to tam někde je. No takže ono to celou dobu padalo jenom kvůli tomu, že dám doleva doprava najednou. Jak to na těch šipkách rychle chodím, tak občas se stane, že dám třeba doprava chci doleva a ještě to držím tu šipku a vlastně chvilinku zmáčknu v obě a kvůli tomu to spadne. No alespoň jsem přišel na to, proč to padá. Mně to bylo divný, že by to takhle padalo furt. No, ale je to hrozná škoda tady u týry. Já když jsem to, když jsem viděl, že ty nepřátelé, jak jsem to poprvé spustil, že tam jenom sedějí a střílejí si svým směrem, tak mě to právě připomnělo ten na tom Commodore 64 moji oblíbenou hru Who Dares Wins 1 a 2. Kde jako tam to nebylo moc takhle vidět. Ale taky tam byli ty minometčíci, kterým jsem potom mohl přijít a sejmout je. I když jak jsem došel na jejich úroveň, tak oni odešli pryč. Ale občas tam někdo takový byl a jako celkově to tak na mě působilo. Taky je taková má postavička, chodí si po mapě a tak. Tak jsem si říkal, jak to bude super. Jenže oni tu hru zkazili úplně těmahle dírama, kde je nekonečno zbytečných nepřátel, který jsou ještě v dalších levelech strašně rychlí. A ještě mě zabíjejí tím, že ve mně stojí. To je úplně nejhorší, protože oni ve mně, já střílím na všechny straně, nemůžu ho zabít. A on mě zabíjí. Taková škoda. Kdyby to šlo nějak vypnout těch, ty nekoneční lidičky. Kdybych tam byl třeba jenom 10, nebo i to by bylo otravní, třeba 5. A tam vůbec už nemusí být, jo? Nebo kdyby to šlo zničit, kdyby se to nějak zasypalo a už by z toho nelezli. Tak by to bylo super, ale
tímhle se to úplně zkazilo. To je úplná škoda. A potom tamhle ty raketometříci často stojí někde až za řekou, pak je tam most a pak tam jdu já, že jo, ani nevidím, lítají rakety. A jediný, jak je zabít, aniž by mě to trefilo, tak musím vždycky jenom vykouknout, vystřelit a zase zalíst a pak zase takhle na třikrát to udělat. Což by za stolik nevadilo, i když je to tam hodně krát, že by to asi otravovalo. Ale vadí to, protože... Nebo zase to kazejí ty tamhle ty zelený parchanti, kterých je tam nekonečno. Takže člověk nemá klid na to, aby to tam něco dělal. Ale když jsem se dostal do nějaký části, kde právě ty těch nekonečno nepřátel nebylo a mohl jsem si tam v klidku chodit, tak to bylo super. No ale třeba ten level, kde mám zachraňovat ty vězně, jsou tam těch kůlů, tak to vůbec nechápu. Jak se tam blbě pohybuje v té mapě, jak se tam zasekávám, jak to je izometrický, ale vlastně ve skutečnosti není. Tak já tam mám strašně málo místa na to, abych se tam pohyboval okolo těch objektů. A když se nějakýho dotknu, tak se zaseknu. A teďka u těch vězňů se dostat až pod něj, abych ze spoda vylez nahoru a zachránil ho. Tak to znamená, že se tam všude zasekávám. A za druhý, i když je někde na volném prostranství, to znamená, že nesmím střílet, protože si ho zastřelím. A když je tam nekonečno těch nepřátel, tak já musím střílet, jinak umřu. Takže to je asi podle mě nejtěžší level, i když ten na lodi taky nebyl úplně jednoduchý, právě kvůli tomu, že se tam blbě chodí, jak je to tam stísněný ty prostory. Který by třeba stísněný nebyly, kdybych mohl chodit jako i za tu budovu, jako tady. Tady jako normálně sem bych měl moc to zalíst. Ale nemůžu, že? Nebo za tu střechu, protože ve skutečnosti na zemi ta střecha není. Ale na druhou stranu zase by to bylo nepřehledný, že já bych se vlastně za to schoval a nebyl bych tam vidět. Takže to bych na tom úplně nekritizoval, ale nemuselo by se to tak zasekávat. Stačilo by prostě, že když sem přijdu, teďka jdu šikmo dolů, držím šikmo dolů, doprava dolů držím, ale on nejde. On je tady prostě zaseklej, protože už jednou šlápnul do té zdi a od té doby je zaseklej. Já musím jít prostě pryč, odseknout se a pak můžu jít teprve šikmo. A to prostě je docela problém. Takže škoda, no. Ten největší, ta největší, ale i tohle zasekávání všechno bych bral. Ta největší nevýhoda je to, že je tam těch nekonečno nepřátel, který tam furt lezou a lezou a lezou a zabije mě tím, že ve mně stojí. A ještě jsou na mě nějak naváděci. Tady to třeba nevypadá. Možná tady v tom prvním levelu nejsou. Ale tam dál, jak jsem šel, tak tam mě furt sledovali. Takže já jsem ani nemohl utíct a z dálky je odprásknout. Ale šli pořád po mně. A do mě hlavně. Tenhle ani do mě nejde. Nebo se hned otočí. Tam prostě... Tady jsou prostě nějaký jednodušší v tom prvním levelu, což bych i chápal. A taky se mi dost špatně, ale to asi není problém hry, jo. Nastavovalo, že já jsem potřeboval vždycky třeba někam vykouknout a šikmo namířit a zůstat šikmo namířený a střílet. No a furt jsem zůstával jinak, než jsem potřeboval. Ale tohle... Jako ono by to šlo nějak naprogramovat, aby jako... Asi teda. Abych líp zůstával do těch směrů. Ale to je ten menší problém už, no. Takže škoda, no. Za mě by to byla úplně perfektní rána, jako i pokračovatel tý mý oblíbený. Ale těch nekonečno nepřátel to zkazilo, no. To je škoda. Škoda, že to... Jestli teďka zjistím, že tady ta díra jde zničit, jo. Granátem třeba. To mi neříkejte. Já to jdu ještě zkusit. Já najdu tohle nějaká nefunkční díra. Najdu nějakou funkční. A já jsem do toho asi zkoušel na začátku házet granáty. Ne? Myslím, že jo. Takže si zkouším ještě jednou. Teď to se mi líbí ta mrtvola, jak se tam rozplácne. Já taky je škoda, že to neplatí ty pravidla herní pro všechny. Jako pro mě i pro počítač. Že oni si můžou chodit přes miny. Jo? To je další... velký nedostatek, že já tam musím kličkovat pomalinku a za mnou jdou tři nepřátelé, kteří tam jdou krásně přes mě, všechny, nic ho nezajímá, přes rakety, přes všechno, přes granáty, co tam vybuchuje. A přitom, jako bylo by to lehčí, kdyby oni se o to zabili, jo? Ale o to by to bylo srandomnější a zábavnější. Já nepotřebuji ultra těžkou hru, ale to je právě sranda, že oni by šli a zabili by se sami, jo? To je to nejlepší. Tady máme díru a do toho zkusím hodit granát. Takže to je nějaká blbá díra. Někde na kraji, já musím jinam.
A i ty dva nepřátelé, to je zase pěkně udělaný, že jsou vlastně, že je to jeden nepřítel, ale jsou vlastně nakreslený dva v sobě. Jau. Tam si nevšim. Taky když mě zabije ta mina, tak ona nezmizí, zůstane tam. Ale teďka hraju na té pětistovce, ne? Jsem to neměnil přece, protože to... To se mi snad zdá. Teď jsem chtěl říct, jak to, že to nespadlo, když jsem minule, když jsem před chvílí dal doleva doprava najednou a byl tam ten glitch. To snad už přece není náhoda. Já vždycky něco řeknu. Ani to neřeknu už to slovo a stane se to. Celou dobu se to nestane a pak to řeknu a stane se to. Teď jsem chtěl říct, jak to, že to nespadlo. A jsem řekl, jak to, že to a spadne to. No, je tohle to možné. To už si ze mě dělá opravdu někdo srandu. Já si tam dám tu 12 stovku. A jdu zbombardovat díru ještě. Protože jestli... Já vím, že nejde zničit, ale jestli náhodou jsem se netrefil tím granátem nebo něco a opravdu to jde zničit, tak úplně z té hry stane úplně něco jiného. Já dám tady ten první. Urychlím to. Ještě se tady projdu. No, teďka můžu dělat glitche. To nespadne, protože jsem na 12 stovce. Můžu udělat dokonce doleva, doprava, nahoru, dolů. No, a žije to. No, ty zbraně, a třeba by to mohlo mít jako... jinou barvu, aspoň to tý střevy nebo něco. A jako to už je jenom takový komentář, to není, že bych to kritizoval. Tak je nějaká děura, tady je mina, na kterou pravidelně šlapu. Tentokrát to vynechám. Tady je díra. Tak. Granát. Ještě to vyzkouším. To nám samozřejmě nejde to zničit. Lezou z toho ještě. Třeba je to zničený a není to vidět, že je to zničený. Takže z toho nelezete. Lezte. Vy tupci, lezte z toho, sakra. Určitě za to může tady to dělo, který tady otravuje. My z toho nelezou. To mi chcete říct, že to jde zničit a vy... že to jde granátem. Ale tolik granátů bych stejně neměl. Že to jde granátem zničit a pak je to zničený, aniž by vypadalo nějak vzhledově, že je to zničený. Slavné. To mi nechcete říct. Já jsem to viděl, už jsem brzdil. Lékárnu si tady nechám. Potřebuji nekonečnou díru. Když jsem ji nechtěl, tak tam byli. No, teď vždycky zaseknu. Jsem nechal tu lékárničku v případě nouze. Hele, díra. Kouká tam hlava. Tady jsem je chtěl, zkoušel zabít, jestli jich tam nekonečno. Jako když tam hodím granát, tak ta hlava zmizí. A oni už tam nelezou. Ježíši Maria, ale to by stejně nepomohlo. Těch děr je tam strašně moc a granátů málo, ale aspoň by se to dalo. Je, trošku líp teda. Já myslím, že by to nepomohlo, teda, protože mě došli třeba v tom prvním, což je tenhle. No tady by mi to nepomohlo vůbec, protože tady ty granáty potřebuju a ještě mi nestačí nepočkat. No tady jich pár, nebo tady mi chyběl ten granát na ten uzávěr.
který jsem nemohl trefit normálně zbraní. No každopádně granátu bych měl málo, ale ono to jde aspoň takhle vymazat. No trošku by to pomohlo, no, ale bohužel, kdybych měl dostatek granátu, abych mohl takhle vypnout všechny díry, tak by to šlo. Ale takhle furt ten můj argument zůstává, no. Jako je to lepší, že to jde vynulovat někde, ale já jdu zpátky, ne? Kdyby to šlo zastřelit nějak jako ručně, což nejde, a to teda ještě zkusím, a jestli to ještě jde, tak už opravdu nevím. Ale to nejde, to vím. A hlavně už nevím, kam ani mám jít. No ale ještě jsem teda naposled, tam mám jít opravdu tam, jo. Nebo jsem. Teď jsem si to tak vyjevený, že nevím, kudy jsem přišel sem, musím. Vypadá podobně. Jsem přišel na novou věc. No, ona tam vždycky kouká ta hlava toho dalšího. Nevím, jestli jsem ho trefil. Jo, trefil, dobrý. A muzi. No, tamhle ten tam hází gra. Co to? Protože ke mně přilítla nějaká zbraň, nebo co, viděli jste to? To byla zase nějaká chyba, ne? Ke mně letěla zbraň. Nebo se mi to zdálo? Už se to zblázním, počkat já. No, tak hodím granát úplně jinám. Jsem chtěl zabít tamhle to. No tak teď ho zabiju normálně, jasně. Protože tady toho jsem chtěl zkusit zabít bez... nějakým způsobem bez toho. Bez granátu. Já ho zabiju, než vyleze. To jde. Ale nezničím to. To nejde. Jenom tím granátem, no. No teďka už třeba žádný nemám, takže stejně jich tady bude nekonečno. No. Tak jo, je to lepší, že to jde zničit. Mohlo by to být teda vypadat jako, že se to zasype, a ne, že jsou tam vidět 4 černý pixely, nebo nejsou vidět. No. A to značí, že je to zničený, nebo není. Ale stejně to vlastně nic neřeší, protože těch děr je tam hrozně moc. A granátů mám strašně málo. V tamtom levelu jsem jich měl 20 a to jsem jich měl extrémně hodně, jak jsem jenom utíkal pryč. A no, děr by tam mohlo být třeba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A jestli 20, možná víc by jich tam bylo. A nebo se to, ale to stejně. Bych potřeboval v každém, no a v tom, v té džungli, kde lezou, tam lezou i z těch budek, jo? A ty budky asi nepůjdou takhle zabít. To se schválně ještě podívám. Tam totiž nekouká žádná hlava. Tady. Tak tady to bude furt to samý. To ještě urychlím. Pět granátů. Bych chtěl nějaký cheat. Kdyby tady byl nějaký cheat, který by vypínal... No to možná bude. Těch nekonečno. Kde přátel? Ne, zapte mě. A což teda znamená, že mě by ta hra nepadala, kdybych hrál z toho originálu, z té originální diskety. Jenže bych si musel někde najít, jestli jde vypnout to mačkání doleva doprava najednou. No, jsem čekal, že to třeba vybouchne ta budka. A nebo bych to musel hrát na joysticku, kde to nejde. Dát fyzicky možný to není. Dát doleva doprava najednou. Nejde. Takže tady to neřeší, no. Navíc já umřu a nedá mi to znova ty granáty, takže já jich mám nula. A jak mi dojdou, tak už jsem zase na svým. No, takže jako hezký, že díra jde zničit, ale málo granátů, takže se to neřeší a navíc tady ty budky zničit nejdou. No a jak jsou splašený, úplně šílenost.
A tady po mně taky ale nejdou. Jako trošku po mně jdou, ale že by ve mně, možná když jsem utíkal, tak jako že se furt snaží jít ke mně. Takhle utíkat, třeba pryč. Nebo jde furt za mnou. Jo. Až ke mně dojde, tak ke mně čuchne a jde pryč. Ale tam les furt. A nevím, možná se v každém levelu chovají jinak. No, tak pořád stejný problém. Nekonečno nepřátel. To bych chtělo vypnout. A bylo by to super. Takže to už je nějaký hackování hry. No. Škoda. No. Jak by to byla super hra. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých her. Všech mých videí o hrách. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. A vybrat si hru na, nebo platformu na posílení. Protože když losuju, ze které platformy budu hrát, tak se tam potom dá vylosovat častěji ta, která je víc posílená. A nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování, stejně jako to udělal Petiu. Tady s tou hrou Arnie 2. Kde jsme zjistili, vyzkoušeli spoustu verzí a zjistili jsme, že hra padá, když je to na 500 a zmáčknu doleva doprava na jednu, nebo nahoru dolů. Prostě směry, které fyzicky na joysticku zmáčknout nejdou. A ta hra si s tím neporadila a spadla. No, a to je pro tohle video všechno, takže se uvidíme příště zase u nějaký další hry.